Českotřebovská tenisová hala opět hostila halový tenisový turnaj starších žáků kategorie A, do kterého se v první fázi přihlásilo na 60 hráčů. Zúčastnit se ho mohla zhruba polovina. Kvalifikace nakonec byla zrušena, protože tam zůstalo 7 hráčů, což se ta kvalifikace nemůže hrát. A vlastně byli jsme nuceni rozšířit ten počet účastníků na místo 32, jich bylo vlastně potom ve finále 33. Po tenisových kurtech se proháněli kluci ve věku 13 a 14 let. Hrála se 4-hra a 2-hra. Dvouhra je vždycky jako prestižnější. Hraje se na 2 vítězné sety, ve 2-hře se hraje v případě stavu 1-1 se hraje celý klasický 3. set. Zastoupena byla prakticky celá republika. Své želízko v ohni měl i pořádající tenisový klub. Svěřenec Jaroslava Rybky, Matyáš Maršík, to bez ztráty setu dotáhl až do finále. Trošku to považuji za zázrak, protože vlastně až do semifinále vlastně hrál bez forehandu. Byl jsem papírová jednička, ale to se ukáže až na kurtě. A bylo to těžký, byl jsem hodně nervózní v prvním kole, to bylo jako hrozný, ale pak už jako časem se to dávalo v pohodě. Ve finále se proti Matyášovi postavil Tobiáš Zapský. Zhodnotil bych ho docela úspěšně, protože jsem byl nenasazený hráč a došel jsem do finále, tak to je docela úspěšný. Matyáš působil ve finále vyrovnaným dojmem. Prvním se to udělil soupeři Kanára. V tom druhém toho Tobiášovi také moc nedovolil a po výhře 6-2 se mohl radovat z vítězství v turnaji, který před 2 lety opanoval jako mladší žák. Chci poděkovat svému trenérovi, který mě jako sem pořádně to dostal, aby hrál pořádně, takže moc krajku. Tobiáš prostě neměl svůj den. Začal jsem špatně hrozně. Moc si hrál dobře dneska, prostě mě to nevyšlo ten zápas dneska. No. Známe jsou i výsledky 4 hry. Kdy se zúčastnilo 15 dvojic a vítězi nakonec se stala dvojice Soukup Jordan. Ohlasy na turnaj jsou opět pozitivní. Jsem rád, že už 3. rokem tady slyším vlastně na organizaci turnaje, na halu, na zajištění. Jenom samou chválu. Za to patří velké díky také sponzorům.